Ležičky, já na tabletu jsem si na tabletu strhla tady tu hru. Když tak to je Toka Boka. Tohleto je moje dcera. Tady spínká malinký Minka. Tohle jsem já. A tohle to je můj manžel. Nevím, jsme si moc podobní, ale. Takže já jsem když tak mořská víla, moje dítě není mořské vílo, ale když tak tohle jsem podobě já. Vidíte? Jsem podobě já. Takže tohle to zase dáme, abych nemusela být zase mořskou vílou, jak se to vždycky dá. Takže já si jdu, takže začínáme přímo teď. Takže tak, můžeme zase začít a jedeme. Jdu si projít do manželi. Jo, jdi. Teď je takový bordel. Tak usmažíme aspoň maso. Já můžem. Tak jdeme usmažit maso. Tady mají vidry. Pínáme grýlek. Jo, bude maso. Ne, jo, protože se kým hrát PlayStation, jo? Jo, PlayStation, jo. A přijde moje kamarádka? Ano, budete běžet už na věky. Přesně tak, tak kde je? Tady když tak mám takhle. Tohle, když se tohle sundá, tak má tohle. Když tak tohle jsou moje, co je vyrobila a potom už zůstávají. Ale tak dáme mínka. To je ona. Takže ji tam dáme. Těp. A pryč. Takže ahoj. Nebo až ahoj ségra. No jo. Budeme mít stejný, tak jo. A jedeme. Natočí. Tam dáš jinou aplikaci. Tati. Kdo tam nám dává jinou aplikaci. Tak hrajte. Já se vás musela malinko přerušit, protože jsem musela nastavit vlastně program, takže tak. Manželé to maso. Masíčko má hotové, tak jo. Zase jdeme do kuchyně. Jo, tohle vidíme zpátky. Aby si nikdo nemyslel, že jsme jakože tvrdí. Tady máme když tak tohle. Ukážu. Tohle je moje. Jsem se postavila sama. A tak mám, ukážu i koupelnu. Tak zase sama to je sušička. Tam dáte vlastně oblečení a potom se vám hezky tam. Takže. Tam celá fakt postavila sama. Jakože. Tu televizi zadržela mamka, abych je všimla. Ale jinak tu panenku a tak dále jsem zazřevala úplně. Tady ty jsem se zazřevala, aby to byla Toka Boka. Takže tohle to je kočička, když tak. Já tam nejdu, já dělám papání. Takže to. Teď. Asi půjdeme ven, já se půjdu asi projít. Já půjdu někam nakoupit. Ne, já půjdu. Ale choď si kam chceš. Buď mít odpočinek a takový věci. Dobře, tak já se někam jdu projít. Papa. Takže trošku mi to trvalo. Dobrý den. Já jsem Emička Hoffmanová. Potřebovala bych třeba můžete si zatím objednat, já vám potom natýkám. Dobrý den. Je hustý. Je hustý. Je hustý. To jediný dělám. Tady sednu.
Co byste si přáli? Krybí hambec, teda ne. Ne. Rybu. A to ne, krabu. Nemáte sušenou rybu. Ale uvařit. Moc omlouvám, ale jednou rukou mi to moc nejde. Takže musím vás zase přerušit. Když tak já jsem to musela zvládnout sama, když tak takhle to vypadá. Je, kočička, ty se vaří. Podle mě. To je umývá nádobí. A teď jsem já. Jo, už jsem se vždycky bavit. Ahoj, ahoj zase. Takže. No nazdar. Tak ahoj, zatím se uvidíme třeba u nakoupa, tak poslední záběry. A zatím, čau.